jo, je to tam. Takže pokračujeme v tématu jídlo a jezení. A... Jsme si teda nachystali teďka spíš už takové i body nějaké k tomu. Aby to mělo trošku řád. Takže můžeme začít třeba prvním bodem, ale jaké je to jíst doma? No totiž ty jsi to tam minule, ono to tak skončilo, že ty si to vlastně minule tam naťukla a říkala, že mamka tvoje, že to řešila, nebo že jsi všimla, že nad tím hodně přemýšlí a že pak teďka už víc ne? No, protože se to asi dost normalizovalo od doby, kdy jsem jedla svoje vlastní jídlo a nechtěla jsem třeba jíst úplně to, co mamka uvařila a často jsem jí do toho hodně kecala, aby to udělala jinak, nebo prostě byl tam rozdíl. A to bylo docela málo, ne? Ne, to není ani zase tak dávno, nebo tak, já nevím, třeba ještě tak před půl rokem jsem to docela řešila, a možná už díl, nebo když byly letní prázdniny, tak vím, že jsem to hodně řešila a předtím dlouho. A tak mamka už jako, ona na to docela asi rezignovala, že už prostě řekla, no tak si jest, co chceš. A nějak to neřešila a teď se to podle mě dost normalizovalo, že jsem začala jíst hodně to, co uvaří a už do toho tak nekecám a nevadí mi to. A myslím, že i to jí docela uklidnilo, že už to tak neprožívá, což myslím, že je hodně důležitý. A třeba, když teda mamka něco uvařila předtím, tak pak jste se všichni sešli u stolu a teďka ty jsi měla problém s tím to jíst. No, anebo já už jsem dopředu řekla mamce, když to vařila, že ať mi udělá něco jinak. Prostě, kdyby mi dělala řízky, jak jsem řekla, mě nedělej řízek a udělej něco prostě pro mě vyhovujícího, prostě nějaký větní něco, nebo... A byla to blbost, pak jsem se cítila u toho stolu hrozně jako vyhraněně a vůbec mi to nepomáhalo. Jako nebylo to dobrý, i když se vždycky říká takový to, že si rodiče vám jako vyjdou vstříc, že vám budou vařit jako co budete chtít, je to blbost. Prostě zrovna jako v tomhle mě to přijde úplně, toho člověka úplně odřízne od toho normálu. Já si to třeba vůbec nedokážu představit, ale asi to tím, že vlastně u toho jsem nebydlela doma. A tohle to si vážně nedokážu představit, že vlastně já jsem normálně na spolubydlícími nebo s přáteli, nebo když jsem přišla domů, tak jsem teda jako jedla to, co tam bylo nachystané. Ovšem zase já jsem měla jakože jsem to měla mnohem skrytější ty procesy, co tomu předcházely tomu jídlu, nebo co nastupovaly potom. Ale je to fakt zvláštní. Nedokážu si to opravdu představit jako takhle, že mamka vaří. Já bych přišla a řekla bych, že chci něco jiného a mamka by na to neřekla, no tak to ani omylem, nebo jako proč. A že by to tak nechala být, nebo... No a takhle, když jsi teďka doma, nebo to, tak tam už si vaříte tak nějak jako každý po svým, nebo nějak dohromady se to asi neřeší, ne? No, velice málo kdy jíme společně. Spíš si každý vaří sám. No a mě by třeba zajímalo, jestli jsi někdy to řešila ve spojitosti jako s Inuškou, že jí něco vaříš a třeba jako jestli jsi měla nějaký rozpor v tom, co dáš jí a co budeš jíst ty. No, tak to určitě se tam hodně promítlo tady tyhle ty problémy, opravdu hodně, protože já jsem jí v podstatě až do jejich téměř třeba 3 let vařila jako separovaně. Že jsem vždycky uvařila velice dobré jako jídlo pro ní a uvařila jsem vždycky tak tu jednu porci, maximálně 2 třeba, kdybych chtěla ještě potom přidat. Bylo pro mě dost náročné přepnout se na to, že se bude vařit společně, protože já jsem nějak, nevím, nebyla jsem předtím toho schopna, tak. Takže tak. To na mě přijde zajímavý, protože já jsem někomu nevařila, nebo nikdy jsem neměla jako nutnost někomu vařit. Víceméně jsem vařila jenom sobě, což je další věc, že já jsem třeba sobě byla schopna uvařit prostě úplný hnus, jako úplně 100% odporný jídlo, ale pro mě to bylo jako v normách, jako mých měřítek a vůbec mi to nevadilo, ale nikdo jiný doma by to nepozřel, to prostě všichni by se na to tvářili jako fuj.
taky, že ono to často bylo fuj. A teď si třeba hodně užívám toho, že když už něco si chci vařit, tak se snažím, aby to bylo úplně normální jídlo, jak z kuchařky, prostě, který by jedli všichni. To je super, to je úplně mnohem lepší pocit, že ty břečky někdy... To třeba já jsem tady tohle taky měla úplně jinak, že tím, jak jsem byla se spolubydlící nebo potom s přítelem, tak jsme si vařili dost často společně a hodně často jsme jí dávali spolu. A myslím, že to byly jako jedny z nejhorších aktivit, které jsem mohla jako s kýmkoliv provádět. Že mě baví jakoby ten proces vaření a strašně jsem si to užívala. To hlavně možná proto paradoxně, že tam byla taková strašně příjemná atmosféra. Třeba jsme vařili s někým, tak to bylo úplně úžasné, úplně jsme se posmáli a tak. A zkoušeli jsme různé koření, akorát pak vždycky přišlo, jak se blížilo už, že to jídlo bude hotové, tak ve mně úplně narůstalo takové napětí a myslím, že jsem se pak třeba začala chovat jako dost divně a jím kolikrát. Neříkám, že vždycky to ne, ale já jsem o tom kdysi napsala na blog, že pro mě byly strašně zvláštní zjištění vlastně před těmi 2 rokama, když jsem začala se nějakým způsobem snažit léčit, že si můžu jídlo i vychutnávat, že prostě pro mě do té doby já jsem si vychutnávala tu přípravu toho jídla, ten proces toho vaření, ale ve chvíli, kdy pak mělo dojít na něco, tak já si nevybavuju, že bych jako fakt si něco užívala to jídlo, spíš jsem furt kalkulovala, co budu muset dělat teďka, aby to bylo správně. Jako jestli budu muset méně jíst teďka, nebo jestli se půjdu vyblejt, nebo co budu dělat. A takový to teďka jím a jo, to je fakt dobrý jídlo, tak to jsem začala objevovat fakt až tak před těmi 2 rokama. No je pravda, že to společné vaření, jak jsem o něm teď mluvila, tak to třeba mě hrozně pomohlo. Jedno období na konci léta, kdy jsem s kamarádem jsme hodně vařili, pekli jsme chleba, bylo to super, úplně právě ta atmosféra u toho byla úplně dobrá. A jo, ze začátku mi taky dělalo problém, potom ta chvíle, kdy jsme si sedli k tomu jídlu, tak už mě to začalo šarotovat v hlavě zase jinak. Ale ono se to nějak jako překlenulo a musím říct, že to byl určitě jako bod, kdy jsem už chtěla jíst normálně jako všichni ostatní a nechtěla jsem se separovat a nechtěla jsem být prostě nějak odlišná tady v tom smýšlení o jídle. To právě třeba to mě hodně zaujalo, jak si říct, nebo teďka jak jsi to řekla, protože já si opravdu nevybavuju, že bych se kdy separovala od jídla, od těch ostatních. Že pro mě to bylo natolik osobní věc, tady tyhle ty jídelní různé, ne obsese, prostě ty různé jídelní návyky, že já bych asi byla schopna úplně čehokoliv, jenom hlavně, aby to nebylo jakkoliv vidět. Ale to zvláštní na tom mně připadne, že to nebylo cíleně takhle, že bych si to jako někdy řekla, nebo že bych někdy přemýšlela nad tím, neví to někdo, nebo nevšiml si to. To jsem zjistila fakt až zpětně, když jsem začala s tím něco dělat, tak jsem si uvědomila, jak hrozně moc pro mě bylo důležité, že to nikdo neví. A že mě to vlastně vnitřně dělalo asi hrozně dobře, když je to taky zvrácený, tak pro mě bylo fakt strašně důležité, aby si nikdo nevšiml, že je něco jinak, takže já jsem nevybavuju si, že bych jako někdy vyloženě měla nějaké jídelní návyky jináčí, než byla třeba skupina, ve které jsem se zrovna pohybovala. Jsem měla třeba spoustu různých triků takových, ale taky jsem ty triky objevila až zpětně. To, že na tom připadá to nejzajímavější v podstatě, že jsem celé ty roky v podstatě neuvědomovala, že nějaké triky nebo prostě, že používám různé věci, ale že třeba když jsme byli na nějakém večírku, nebo to občerstvení, tak já jsem byla schopná s nějakým chlebíčkem třeba cirkulovat a potkávat co nejvíc lidí. Ale to bylo vážně podvědomí. To je taky anorektický trik úplně. No ale fakt se s nima prostě bavit, já jsem prostě s tím chodila a měla jsem to v ruce a pokecala jsem si a mně to došlo pak až zpětně, když jsem třeba i s nějakým terapeutem rekapitulovala některé věci, tak mě tohle to došlo. Jo, nebo že jsem přišla a skoro první jsem se vrhla k nějakému jídlu, nabrala jsem si něco, aby teda všichni viděli, dokud tam byli, že něco jim. A pak jsem to klidně byla schopna tak jako postupně vracet někde, nebo nechávat. A to je fakt hodně taky anorektický, vím, že to jsou přesně ty schovky těch anorektiček, když nechcou, aby bylo vidět, že nejí, nebo tak. No, to je zajímavý. Ale je to paradoxní, protože třeba tady takovýmhle věcem se předcházelo, že já jsem si doma udělala fakt jako dobré jídlo pro sebe předtím.
zdravě, třeba jako nějaký salát, já nevím, se sojovým masem nebo něco takového. Takže já jsem měla pocit, že v tu chvíli jsem dobře najezená. Tudíž, jakmile bylo večírkové jídlo, tak to bylo naprosto špatně, jako a prostě už jsem věděla, že rozhodně toto jíst nemůžu, ale zároveň prostě, když to nebudu jíst, tak to bude vypadat nějak. No tak přišly tady tyhle ty věci. A s tou anorexí, jak si říkáš, anorexí, já si totiž určitě, to je to, co jsme říkali v tom prvním díle, ono to je často kombinovaný, takže já si myslím, že anorexie má u mě jako docela velký místo vlastně od té doby, co tenkrát Katie začala mít s tím problémy, nebo co jsem se o tom vůbec dozvěděla, že něco takového existuje, nebo že se to tak jmenuje. No. Jo, jsem něco chtěla říct? No takže já bych se chtěla zeptat jenom teďka, když jsem říkala, že to vlastně pozad nebylo, tak ty jsi měla právě problém s tím se jako nějakým způsobem vymezovat, no to je to, třeba to by něco mohla říct. Já jsem totiž nechtěla jsem určitě, aby všichni věděli, že mám tyhle problémy. Na druhou stranu jsem nechtěla jíst stejně jako ostatní a vím, že třeba, to bylo v létě, kdy jsem strašně řešila nějakou, jakože zdravou stravu, úplně takový ten extrém zase. No ale já jsem byla schopna to zase zakrývat, jakože nikdy bych nepřiznala, že je to nějaký můj problém, nebo že chci jíst zdravě. Já jsem prostě řekla, že to mi nechutná, nebo tohle prostě nemám ráda. A nebo třeba s masem, to vím, že jsem se tím jako hodně kryla. Neříkám, že prostě jsem, nebo že miluju jak maso, to ne, ale vím, že jsem se dlouhou dobu před různýma lidma kryla tím, že ne, já nejím maso a určitě tohle jíst nebudu. A byla to jako dobrá výmluva, prostě ne, já prostě nejím maso, jo. A eliminovalo se tak strašně moc jídel. A to trošku, to vidím v tom mínus dlouhou dobu, kdy jsem právě s přítelem, který byl vegetarián, tak jsme vařili vegetariánský jídla a já jsem se tím mohla doma úplně hrozně dobře krýt, úplně na všechno, že ne, že prostě my vaříme tady svoje jako vegetariánské a nebudu jíst tady to, co je doma. A ačkoliv to jídlo s přítelem bylo hrozně dobrý a posouvajících určitých věcí, že jsem jedla, to bylo dobrý, ale v tomhle mi to hrozně ubralo, že jsem se mohla schovávat za další věci. To je fakt zvláštní, protože já jsem zase fakt úplně jako opačný pol, že si vůbec nevím, že bych se někdy domlouvala na něco, že nejím, nebo že bych fakt... Jo, třeba, když jsem Sovkou, mě zase často, já jsem pak říkala, že mě je špatně, že třeba, že nemůžu jíst, ale to byla samozřejmě taky chyba, nebo vidím to jako velkou chybu tady tohleto, protože si myslím, že jsem tady k tomuto došla v této výmluvě, hlavně protože mě bylo fakt špatně, ale spíš psychicky. Takže když jsem řekla, že mě je špatně, že nemůžu jíst zrovna, tak jsem to vždycky podala, jakože opravdu tu prioritu, že mi je špatně, než to jídlo, takže nikoho nenapadlo, že to má co dělat s tím jídlem, ale měli u mě ty lidi pak starost. Takže to zase vidím já jako mínus tady tohoto. Že to pak mohlo vypadat, že mám třeba jako nějaké chronické zaživací potíže, které jsem sice měla, ale ne tímto způsobem a rozhodně ne takové, abych o tom někomu říkala, nebo aby se o to někdo musel bát. No, jako já jsem zase, ne, že bych přesvědčovala, když už jsem měla nějaké ty výmluvy, že bych přesvědčovala úplně cíleně ostatní. Já jsem v podstatě byla hrozně přesvědčená sama, jakože tohle nemůžu jíst a tohle mi dělá špatně. To třeba to s tím, že je ti špatně, to já jsem taky používala, ale ne jako v tu chvíli, kdy se jedlo, že jako ne mi špatně, nebudu jíst. Ale spíš, abych se vyhýbala některým těm potravinám, že jsem říkala, a z tohle je mi blbě a tohle mi nesedí na žaludek a to, ale já jsem si takhle vyloučila prostě 3/4 normální stravy. A jako a vůbec třeba nepřemýšlela, že kdyby, nebo jak to musí působit, kdyby se na tím někdo racionálně zamyslel. No to jsem vůbec neřešila, samozřejmě to jako... Protože ani pro mě to nebylo jako vůbec jako racionální, když já jsem si to potom zpětně uvědomovala, kolik jako jídla jsem si takhle sama vyřadila. V podstatě jsem si sugerovala, že to nejím a že to nemám ráda. A já jsem, když jsem se zpětně snažila to zařadit zase zpátky do toho jídla, tak jsem si hlavně vzpomínala, srovnávala jsem si to s tím, když jsem byla malá, když jsem prostě byla děcko, co jsem všechno jedla a co jsem měla ráda. Prostě já nevím, jako z jakého důvodu já jsem si třeba vyřadila chleba, jako úplně špatnou věc. Když chleba... Protože to je pečivo, že jo, a z toho se přibírá. Jako jo, ale
Ale já si úplně pamatuju, že prostě, já jsem si vsugerovala, že mi to dělá špatně a že to nejsem schopna strávit, jo, chleba. A já jsem chleba úplně milovala jako děcko, úplně prostě, jakože třeba rohlíky jsem nikdy moc nejedla. Chleba, jo. A chleba patří mezi tvoje základové jídla, v tom případě potom. A teď už sice ne, ale jako byly to jedno z nejhorších jídel. No to je přesně, že jsi odepřela v podstatě jako kdyby něco úplně to, co máš doopravdy ráda. Jo, ale tak to už teďka odbíháme trošku jinam. Ale jo, takové to další bod, ovlivňování jídla jako přáteli, když někde s někým jsi na večeři, nevím, tak jestli jíš cíleně to, co ostatní, anebo si dáš něco jiného, nebo tak, jako vím, že to jsme teďka řešili s tou normalitou, ale... tak třeba já jsem docela dlouho vegetarián už teda. Měla jsem 2 období, kdy jsem to maso jedla, ale spíš se zaměřím na to, že spíš to maso nejím, takže v tomto jsem si nenechala vlastně nikdy, jakože dost často se mi stávalo, že mě někdo třeba překecala na maso, nebo že jsme seděli v restauraci, kde třeba nebylo vegetariánské jídlo. Tak tam samozřejmě to vypadá jinak, pak ta večeře, že já si dám nějaký salát, třeba s bagetou nebo něco takového a druhý člověk má normálně jídlo, ale obecně jsem se snažila jíst jako ti lidi okolo, nebo snažila jíst, fakt jak jsem to řekla předtím, já bych řekla, že jsem žila docela normální život, až teda to byla fakt odloučená část, která neměla moc společného s tím, co se projevovalo na venek, takže... No, já bych jenom to teďka obrátila právě z té druhé strany, ne v momentě, kdy jsem se v tom úplně plácala, ale v tom, kdy už jsem se chtěla posunout někam jinam a chtěla jsem jíst všechno, víceméně jsem si všechno povolila a došlo to přesně do takového toho stavu, kdy sedím s někým na jídle a já prostě demonstruju to, že já teda už jím úplně všechno a jsem úplně zdravá a spokojená a schválně si dám třeba to stejný, co on, anebo něco úplně, co by mě v životě nenapadlo si dát, já nevím, co prostě smažák s hranolkama, jo, prostě něco takového jako kalorického nebo to. Že už to potom přicházelo do toho extrému, jako demonstrovat si to uzdravení nebo ten opačný stav. A často oni možná nevěděli, ne? Ti lidi prostě to brali úplně normálně, jenom já jsem to viděla jako strašně velký jako bod, že to teď vidíte prostě. Tak k tomu určitě mám taky něco právě, spíš se to zase týká ale vaření s někým. Že to prožívání si myslím, že bylo úplně jináčí, než třeba měl ten druhý člověk, s kterým jsem vařila. Že fakt, když jsme potom seděli u toho hotového jídla, tak to, co jsi říkala, tak já vnitřně jsem si připadala jako úplně nejvíc superhero, že to jím a že mi to chutná. A když to přeženu, tak jsem jako nějak vnitřně toužila potom, ten druhý člověk třeba jako řekl, tyjo, fakt prostě dobrý, ale ve chvíli, kdyby to řekl, tak by to bylo strašně špatně. Jako, než mě to v momentě, kdyby si toho všiml, jako, že je něco jinak, tak jo. Ale určitě jsem si prožívala u toho spoustu takových věcí. No. Máme ještě nějaký bod? Nevím, já bych se ještě vrátila trošku k té rodině. No. Jenom třeba, jak přemýšlela vlastně nad tím, jak se třeba cítí zbytek tvojí rodiny. Víš, jako já se na to dívám třeba spolu teďka rodiče. Představuju si, že mám doma dítě, o kterým vím, že má nějaký prostě svoje specifické problémy s jídlem. A teďka vařím jídlo a to dítě za mnou přijde a prostě normálně mi řekne, že tohle to jíst nebude nebo tak. Ve mně by se míchalo hodně možná takový jako vztah z toho, že nevím pořádně o co jde nebo jako prostě proč. Ale spíš bych asi vzhledem k tomu, jako kdyby, jak funguju nebo jak přemýšlím, tak bych se snažila tomu dítě strašně vycházet vstříc, takže si docela dokážu představit, že by se v tu chvilku u nás úplně překopal jídelníček a že bychom vařili nízkokalorický nebo zdraví věci, nebo bych se strašně snažila dodržovat nějaký poměr nebo tak a u vás to tak nebylo, jestli jsem pochopila správně. No, u nás třeba jak si o tom přemýšlela, jestli někdy řešila třeba to, co si teda myslí ta rodina tvoje okolo? No já jsem to řešila hodně. Hodně jsem řešila nejen mamku, vlastně třeba naštvaná. ale třeba
No byla jsem naštvaná v hodně situacích, kdy vyloženě mě někdy fakt přišlo, že vaří úplně jídla úplně schválně takový, jako který já prostě jíst nebudu. A dokážeš to teďka jako kdyby zpětně rekapitulovat, jestli tak bylo, nebo jestli to byl tvůj pocit? Ne, já myslím, že to určitě tak nebylo. Ona tak vaří prostě normálně, to je jako úplně běžná prostě strava, která u nás probíhala od jak živa. Akorát já jsem měla pocit, že když to mamka ví a když jí říkám, že chci něco jiného, tak proč právě nevzniklo to, co jsi říkala, že proč se nepřekopal celý ten jídelníček, jako proč nemohli najednou všichni jíst úplně jinak. Já jsem hrozně prožívala to, že na tom není nic špatného na tom, jakým já, a že proč tak nemůžu jíst ostatní, že to bude lepší a tak a úplně byla jsem hodněkrát naštvaná, ale zpětně si říkám, že je dobře, že takhle nezačali všichni jíst, že to takhle nehrotili, protože já jsem si aspoň mohla uvědomit, že to není dobře, to jak jsem jedla, a že bych se já měla normalizovat, a ne, že oni všichni začnou jíst jak nenapravená bulimička, že to není dobře. Jako. Zase jako ještě pozor, protože mi to teďka připadá, jak to říkáš, že jsi jako nasypala popel na hlavu, úplně oni měli ve všem pravdu, a jako já si tak to zase úplně ne. Jo, že si myslím, že to je takový jako z obou dvou stran. Jo, je to půl na půl určitě. To se asi víc týká ne tak toho vaření nebo tak, ale toho třeba, co se u nás nakupovalo za jídlo. S tím byly asi největší problémy a v podstatě doteď jsou, že já nikdy nepochopím, proč v nejhorších chvílích, o kterých jsem mamce říkala, pořád byly moje úplně nejhorší záchvatové jídla doma v obrovském množství. Prostě když mamka věděla, že když nakoupí pečivo, tak já jsem schopná v jednom záchvatu sníst úplně všechno a pak to prostě vyzvracet. Proč ho vždycky koupila? To špatný, konkrétně jenom to špatný, který věděla, že tomu vede. Nebo, no, jako spousta potravin, o kterých jsem říkala, že by bylo fajn, kdyby tam nebyly. A třeba, ať co se týká jako by těch teplých jídel, nebo co bylo u vás doma, tak docházelo tam třeba neujímal se třeba někdy iniciativy ty? Jako, že bych já uvařila? No, že bys třeba řekla, tak já vám ukážu, no, já uvařím a... Právě ne, protože jsem věděla, že to, co bych uvařila, tak by ostatní prostě nejedli, protože by to prostě bylo buď hnusný, protože já jsem, jak jsem říkala, no, že jsem se spokojila úplně s břečkama, anebo že jsem třeba právě, když jsem jedla hodně maso, tak ostatní fakt nebyli schopni zkousnout nějaký tofu nebo takové věci a já jsem jim to ani nechtěla nutit, nebo tak jako jsem věděla, že to prostě není. Takže třeba neřešila si ale pohled tvojí mámy, jak ona, nebo proč ona vaří tak, jak vaří, když máš tady ty problémy? No, řešila jsem to, brala jsem to pro mě jako hroznou křivdu, pak jsem si řekla, že ona svým způsobem asi chce zachovat tu normální stravu, abych já si zvykla, že jako se tam prostě zůstane, že se bude vařit pořád stejně, ale na druhou stranu mi to nenutila a řekla prostě, tak si dej něco jiného. Jako, ale třeba už poslední dobou už mi jako nevaří nic zvlášť. Už mi řekne jako, tak když to nechceš, tak si prostě dej něco jiného, ale jako jinak tady máš prostě oběd. Což jako je to dobrý kompromis, to co z toho vzešlo, že už to není tak vyhrocený a už mi nemusí připravovat jiný jídlo. Jiný to třeba bylo s tátou, protože ten s náma nebydlí a v momentě, kdy já jsem byla u něj a on je hodně takovej, že prostě mi připravoval jídlo, připravoval mi snídaní, oběd, tak i svačinky. Ale bylo to v době, když jsi měla tady ty problémy, nebo to bylo předtím? No, když sama bydlel, což jsem ještě neměla tyhle problémy, tak to bylo, že on mi chystal snídaně a svačiny a mě to hrozně vyhovovalo, bylo to super. No a když jsem měla ty problémy, tak naopak já jsem byla zvyklá z domu, že mě mamka nechává, ať si dělám svoje jídlo, něco jiného než ostatní a úplně to přehlížela a vím, že... A kdy se to teda změnilo tady tohleto? No nebo takhle, třeba snídaně a svačiny a takové věci, tak to vždycky probíhalo v mé režii, protože mamka třeba vstávala později, nebo naopak už byla v práci. Prostě já jsem vždycky byla v kuchyni sama to ráno. A vím, že mě hrozně vytáčelo, když tam náhodou ta mamka byla a začala se tam něco chystat. Mě to úplně obtěžovalo, prostě proč ona mi tam teď nejednou zasahuje, když já jsem teď klidu tam mohla vychutnávat své jídlo úplně jako podle sebe. A vím, že u toho taťky to byl právě největší rozdíl,
že ten vždycky vstal prostě o hodinu dřív a já jsem přišla, měla jsem tam nachystanou tu snídani a neměla jsem vůbec prostor pro to, abych si jedla nějak jako podle sebe. A nemohla jsem si na to jako zvyknout zpětně vůbec, protože mě samozřejmě dával jídla, který samozřejmě jsem nechtěla, nebo takhle.